Nazdar, lámo. Jak se máte? Jste tady první. Hraběnko. Tak, dneska jsem teda celý den bez laktózy. Je to hrozný. Včera jsem byla taky a večer jsem to nevydržela. Dala jsem si hrnek mlíka. No, Alenoušek, Sabra, no moje stálice, samice od opice dokonce, no hleďme. A kde je obrázek? O, samé stálice, už jsem číhala. Petruška, máma s hrudimi. No doufám, že jste nebyli v nějaký panice, protože Iva z Brna okamžitě si udělala nějakou jako neurotypickou analýzu. To je fascinující, jak vy s těma normálníma mozkama dokážete jako fakt vymyslet nevymyslitelný. Já jsem napsala, že téma bude módní kouč a Iva mi najednou napsala. No jestli to jako chcete slučovat do ty kanály, tak něco. A já, ježišmarja, jaký kanály budu slučovat, já vůbec nevím, o čem to mluvím. To je ten pěkný kožíšek, ne zlato, to je ten zcuckovatej kus hadru. Doufám, že nekončíte. No, to jsem si říkala, Ježíš Maria, jestli takhle jako Iva vy se vybzíkla, jestli jste se takhle vybzíkli všechny. Nekončím. Klid, jako. A taky by se nic nestalo, asi úplně dramatického. Ale je mi dobře najednou. Přeji všem děvčatům krásný pohodový večer, děvčata. Hele, normálně mě, jako večer mi začne být vždycky dobře. Není to divný? Já už si říkám, já jsem říkala Jošíkovi, jestli nemáme něco jako v ložnici. Jo, že prostě třeba v noci něco jako máme špatně v ložnici. Zbudíme se, jsme celý vyřízený a večer jako já ožiju. Já jsem neměla žádnou neurotypickou myšlenku. No jo. Vy se musíte ještě doučit gestalt. No k dnešnímu, protože v neděli, teďko poslední dobou v neděli v 7 hodin vysílám na YouTube, že jo, chytrý videa na nějaký témata. Iva hned nadhodila, že bych mohla udělat příští vysílání na jako odkládání a disciplína a takový. Tak říkám, a budete mluvit vy? A ona, ne, to ještě ne. Hele, tady koukám, že by se mi možná k tomu hadru hodil tady ten prsten. K hadru mimo. Oh. A nebo tady ten od... No, tady ten asi, ten už je... ten je od Káti. To mi tenkrát poslal Káťa. Ten je prostě tak obrovský. Já teďko mě napadlo Káťu, aby ho mohla nosit spíš tady. Než jako to. Jo. No tak mě inspiroval právě ten komentář Lucky, která vlastně, když jsem vám dávala fotku, máte vínko? Nemám, já nesmím ani chlastat, Shinzo, já mám nealko pivo. No. Od včerejška už ani nechlastám. Holky, naléváme sklenky. No tak vy nalévejte a já tady budu sušit hubu. Protože mě hraběnka všechno zakázala, že nesmím laktózu. A k tomu mě dala ještě nějakou dietu, že vlastně nesmím jako nic, jenom libový maso a překvapivě můžu rohlíky, to mě překvapilo. No, tak nic, no. Takže nechlastám. A nekončím. Jenom jsem, jako já jsem myslela, že nebudu vysílat a pak mě to... A byl rozdíl, když jste neměla smetanu. No nebyl, no. Nebyl. Ale je otázka jako, jestli když jsem si včera večer dala, to je hrozně, jak já vypadám v těch rolákách, to je katastrofa. Ještě s těma copánkama, ještě tadyhle v tom kožichu, no jak Marfuša. No ale to nevadí, aspoň zase tyhle ty, co mají potřebu kritizovat. Tak budou mít radost. Ale měla jsem večer tu sklenici toho mlíka. Takže třeba mi bylo blbě z toho mlíka, kdo ví. No. Teď je mi jako dobře. Tak jsem zvědavá. No, ano.
Já už x let do kávy aspoň sušenou smetanu, jinak normál nemohu. No sabro, teď to vysvětluji, že to mám zakázaný, protože hraběnka identifikovala, že bych mohla mít, že tyhle moje stavy, že by to mohla být intolerance na laktózu, že to tak měla a že z toho i stloustla, nemohla vůbec zhubnout a všechno jí bolelo a byla takhle marná jako já. No tak já, že jo, hraběnka nařídila dietu, tak já teda se snažím, no. He, Míšo. No a když jsem vám dávala tady ten, tak mě inspirovala ta Lucka, co psala, že tohle je kus jako, počkejte, co to napsala. Zdravím Lucko, děkuji, že to vypadá jako strašný cuckovatý hadr ten kožíšek. A ono mi nešlo jí odpovědět, protože, že jo, když někomu chcete odpovědět, tak ono ho to automaticky jako označí, takže to napíše, že jí nejde odpovědět a to vás jako, když to nevíte, tak vás nenapadne, že musíte odmazat to označení. Takže kdybyste někomu chtěli odpovídat a napsalo vám to, že to jako nejde, tak musíte odmazat to jeho označení a pak můžete. No tak jsem jí nahrála zprávu, že když chce komentovat, tak ať si jako tam udělá i to, aby jsme jí mohli odpovídat na to. Že jsem jí chtěla napsat, že kožíšek jí vzkazuje, že mu to jedno. A Lucka odepsala, že kožíšku je to jedno. Aha, zajímavé, ale vám asi ne. No, nevím, proč by to nemělo být jedno i mě, jako, ale já jsem jako jí potom napsala, že mě taky je to jedno. Ale Lucka mě napsala a to mě právě zaujalo a to jsem si říkala, že vám musím jako vysvětlit. Jo? Kromě toho, že bych se měla naučit snášet i kritiku, a nejenom chválu. Já nevím, jestli je to, že je to kus hadru, jestli to je kritika, já nemyslím, že to je kritika. Ale to je jedno. Jen vidím, co jste si vzala na sebe a je to škoda. Umíte to líp a myslím si, že materiály, střihy a udržitelnost by u moudního kouče měly hrát prim. Tak to si myslí Lucka a já jsem vám jenom chtěla říct, mě to zaujalo. Zaujalo mě to jako se zamyslet. A chtěla jsem vám říct, že Pája píše, že některé ženské mají strašný problém. Já to takhle teda nemám. Jo, že počkejte, jak to říká. Lucka si to myslí. Myslím si, tak si to klidně můžete myslet. Vy si děvčata můžete myslet, co chcete, jo. A já to takhle prostě jako nemám, u mě to nehraje prim, tak jsem vám to jenom chtěla vysvětlit, jo, protože mám název tady modní kouč, tak vy, kdo mě sledujete, tak víte, že tak se jmenovaly moje sekáče se jmenovaly modní kouč a tak já jsem si to jako nechala, mám i web modní kouč a to, že jsem modní kouč, neznamená, že nemůžu na sobě nosit cuckovatý hadry, můžu úplně klidně. A i střihy mě jsou úplně u zadku a i tam to, já nevím, co tam ještě bylo. Prostě, když se mi něco jako líbí, tak si to koupím a viděli jste, že si koupím jako 65XL vestu a že si koupím tenhle ten teda, jak říkáte, zcuckovatěli hadr a fakt jsem ho měla, jsme byli proto a mně se prostě líbí, to je takový hopsafráček prostě. A on není ani zcuckovatěli, abyste jako věděli. To prostě takhle je. Celý takovej je, jako jo. A to ještě se vám totiž chtěla říct, že to, že máte něco zcuckovatělýho, to ještě neznamená, že za 2 měsíce to nebudou všude pařížský prodávat a nebude to největší trend. Jo. Takže vůbec se na tady to neohlížejte. Nedělejte si žádný jako pravý, takovýhle ty. Prostě noste, co vás baví a co se vám líbí a když to uděláte do nějakého jako stylu vašeho, tak si myslím, že to jako prostě, když to do toho stylu zapadne, tak si myslím, že je to jako úplně jedno, co nosíte, jo, že můžete právě nosit třeba ten pytel od Brambor, jak tady často zmiňujete, jo, a tak. No, teď jsem si to sundala normálně, tady je chladno bez toho. A jasně, že třeba já jsem si ten kožíšek vzala, když jsem šla jako v rokovejch takovej hadrech, jela jsem pro sedlo, což znamená, že potáhnu těžký sedlo, který bude třeba zaprášený nebo ušudlaný, nebo já nevím. A vezmu si ho prostě na takovou příležitost, jako
jako bych řekla, hravou, volnočasovou. Jo? Když půjdu vám na pohřeb třeba, tak si ho nevezmu. Když půjdu na obchodní jednání, tak si ho taky nevezmu. I když, no, kdyby šla jednat obchodně třeba s nějakým rokovým obchodem nebo s někým prostě praštěným, kdo je na stejné vlně, tak bych si ho třeba taky vzala. Jo, vždycky, když se oblíkám, tak zvažuju, kam jdu, za kým jdu, co tam jako chci nebo nechci vyjádřit a vlastně to, co si beru na sebe, tak mám se v tom cítit, chci se v tom cítit pohodlně, dobře a i nějakým způsobem něco vyjádřit, jo. A to vám chci říct, jo, že opravdu něco, co někde můžete vnímat jako kus hadru, bude za chvíli trend, třeba může být za chvíli trend a bude to úplně všude a budete za to platit drahý dardy. Kdybyste kožíšek přejela kartáčem, tak by byl jako nový. Mám vestu a občas to tak dělám. Jú, ty cepánky mi moc sluším. Jo, děkuju. No. To já jsem je nosila loni celou zimu, že jo, holky, pamatujete si to? Protože kvůli čepicím a tak, že mě ty vlasy serou, ale to jsem je měla kratší. Kdybych ho pročísla, já úplně si nejsem jistá, jestli tohleto jako se má pročesávat. Jo. Já bych se bála to zkoušet, abych z toho neudělala úplně nějaký vybul. Myslíte rozčesat se ptám? Až mě půjdete na pohřeb, tak prosím růžovou. No to si klidně vemu tamhle tu růžovou vestu. A nevím, jestli mě někdo pozve na váš pohřeb. Já nevím úplně, jestli tohle to se má rozčesávat. Já si nemyslím. Ne, ale to je jedno. Já jsem třeba, víte co, stejná věc se prodává za úplně jinou cenu podle toho, kde se prodává. Že to je takový typ chlupatiny. Já si taky myslím, že se to nečeše. No, to bych to podle mě sprznila, kdybych se pokoušela to česat. To takhle je, to je prostě takhle udělaný. Jo, a proti směru i... Jo, proti směru, aha. Já jsem třeba fakt viděla kabelku. Já jsem měla kabelku, hrozně jsem jí chtěla. A tu samou kabelku, koupila jsem ji někde za 600, mám pocit. A tu samou kabelku jsem potom viděla, úplně tu samou kabelku, jsem viděla na Praze 1 v butiku a stála asi 3600. A já jsem si říkala, ty vole, to není možný, to je úplně stejná kabelka jako... Se jdu podívat, jestli je to třeba nějaká značková nebo něco. Tak, počkejte, já si nemohu. No, tak teď jsem spokojnější. A tak tam jdu a říkám, paní, jestli mi může jako ukázat tu kabelku, jak ona mi ukázala. Nic, žádná značka, normálně Čína jako prase, jo. Hele, teď to píše i Sabra, že takhle to má vypadat, že se to nemá rozčesávat. Já si to taky myslím. To, kdyby to, tak by to bylo... Jako to není fakt zcuckovatý, to takhle jako je. No to je jedno. A já říkám tý paní, to je nějaká značka? Ono, pokud nevěděla, prodavačka prostě. Ne, to byla úplně ta stejná kabelka, jako jsem si já koupila někdy za 600. A tam stála 3600. A normálně byste vlezli do toho butiku, budete prostě ženská, která má peníze, na, jakoby, která nakupuje vibračně je, finančně na nakupování tady v tom butiku, tak si ji tam koupíte za 3600 ani nemrknete okem. A tak ji budete jako nosit, jo. A potom jsem tu samou měla normálně v pytli v sekáči. Přesně jak říkáte. A kdybyste měla k tomu kožichu černou šanelku, tak vám paní Lucie neřekne ani popel. Ten kožíšek je boží. Ale třeba řekne, to je jedno. Ne, já vám jenom chci jako říct to, že to, že mám tady modní kouč, tak neznamená, že já budu prostě poskakovat podle pravidel někoho, kdo si je ještě jako vymyslel, nebudu. A vy vidíte, že někdy se oblíknu rokově, někdy se oblíknu, jak říkám, edgeově, někdy můžu jít za staffordskou paničku, to je takový, jako ano, v tom biznisovém se cítím fakt tak jako, to je úplně jiný vibe, než když chodím takhle. Tohle je prostě takový to jako na pohodu. Ale když si oblíknu prostě nějaký ten jako business v obleček, když jdu jako, neříkám za dámu, protože to je ještě trošku zase něco jiného, tak to je úplně jiný. Viděli jste dneska, jak jsem tady bojovala se stříbrnou bundou, jo? To je další věc. To neznamená, že prostě když něco vemu,
že hned vím, s čím to jako spárovat, jo, hned to jako s čím to sestylovat, nebo tak. To tak není. Jo, jsou prostě takový jednoduchý věci, ale pak vidíte, třeba dneska jsem se tady prala s tou stříbrnou bundou, nakonec jsem si ji stejně nevzala, protože prostě mě vadilo ty džíny. A teďko mě napadlo, jsem si říkala, jo, k ní by byly prostě super ty černý džíny, co jsou dole lehce rozšířený, tamhle ty edgeový platformy vysoký třeba, a to by bylo úplně něco jiného. Pravidla ne. Však zkoušíme, vysvětlujeme, je to zábava, tak co? No, tady vysvětluji, Ivo. Jo, že vidíte, že i vy se zapojujete, říkáte, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí. Prostě často ty stylingy děláme jako spolu. A i jak tady Iva psala, že jak myslela, že budu ty kanály spojovat nebo něco. Jak jste to napsala, Ivo, to se mně strašně líbilo. Napsala, že vy nám dáváte možnost ten kanál tvořit s váma, tak jako, že u toho jako chce bejt. A potom, když slyšela, že to bude tady o tom, tak už že nepřijde, už jako já tam nebudu. Já jsem, hele Brno, nebuď drzý. Hele Brno, nebuď drzý. Jo, tak jenom, já prostě nemám žádný takový pravidla, že střihy a tak. Ježíš, střihy, když vidíte, já každá třetí věc je tady 55L a nosím to. A střihy prostě... to se mně líbí, to se mně nelíbí. Prostě tak, nemám žádný takovýhle jakoby pravidla. Fakt jdu nějak, jako, nevím, jestli bych řekla intuitivně nebo pocitově nebo tak. Tak pište něco, ať vím třeba, jak to máte vy. Jo, vidíte, že teďko to tak není, ale loni, nebo kdy to bylo už před loni, vždycky jsem říkala, tak mě dejte nějakou challenge, jak třeba někdo řekl, že chce modrý styling, aby v tom nebyla žádná černá, nebo aby béžový, nebo aby byl modrý. Tak vždycky jsem to tady vymýšlela, když to šlo, když jsem to měla, tak jsme to prostě takhle dělali. A byla to sranda. A samozřejmě, jako dobře, vystudovala jsem styling, všecko, ale to neznamená, že všechno vím. A hlavně, jako, kdybyste viděli, vidíte, co chodí po runwayích? Jako kdyby takhle někdo šel po ulici, jo, tak normálně buď přijede záchranka, anebo městská, jo, protože... Jo, mám pravidla. No, jako, ano, mám svoje pravidla. Mám svoje pravidla, tři barvy, snaživka a tak. To jo, to je pravda, no. Ale vidíte, já už jsem úplně zapomněla, že dřív jsem vás to tak víc učila, tyhle ty moje pravidla, teď jsem je úplně zapomněla. Měla bych udělat online kurz nějaký. Prostě jenom jednoduchýho toho. No, takže, jako, já si klidně vemu jakovýhle košíšek a... Přesně, no, já si k němu pak třeba vemu Chanelku, když by na to přišlo, tak si k tomu vemu prostě Chanelku, nebo si ho přes něj dám Gucci pásek a udělám to prostě, hned se podíváme, a udělám z toho ten, já z toho ten trend klidně udělám, mě to jako vůbec netrhá žíly. No, viděli jste stylistka, nepodléháte diktátu módy a tím... jste pro nás zajímavé. Ano, stylisti si myslím, že podléhají diktátu módy, ale když máte svůj styl, tak mu nepodléháte. Protože stylista, když dělá, že jo, pro klienty nebo tak, tak často prostě ano, podléhá těm trendům. No, asi se mi nelíbí na něm gučák. On je jako je moc huňatej na to. Na huňatý se musí dávat menší ty pásky většinou. Ale myslím, že Chanelka by mu slušila. Nějaká. To je otázka. Jo, takže když máte svůj styl, tak byste neměli podléhat trendům. No, proto je to vlastně jako styl, že jo? Je to můj styl. A když si v trendu najdu něco, co je prostě moje, tak vždycky vám říkám, když běží trend, já nevím, třásně a vy jste ujetý na třásně, tak prostě vyražte do obchodu a nějaký třásně si kupte, protože to teď třeba zase jsou třásně a já tady mám tuhle sukni, kterou jsem vlastně koupila, že ji rozstříhám a říkala jsem si, že taky bychom ji mohli nastylovat, ale tak to bude celkem asi jako jednoduchý, no, prostě sukně se třásně má, no, co na tom zase, jako, co na tom budeme stylovat. V některém videu jste i říkala, že máte ráda platformy a nikomu je nevnucujete, ale nosit je budete stále. No, to si pište, Shinzo, sledujte. No,
A třeba potom přijde doba, ale zase, že je nebudu nosit. Jo, to je takový, prostě tak to mám celý život, jo? Že třeba něco nosím, nosím to jako pořád, i když to není trend nic, je to můj styl, ale pak najednou se mi něco v hlavě šmejkne a už to nosím. Když jsem nosila své kytkaté boty, tak děti šly za mnou 100 metrů, že jim dělám ostudu. A jo, tak děti to nemůžete. A ty boty jsou náhodou skvělý a jsou nadčasový. Ty můžete taky nosit kdykoliv. Já jsem měla parádní boty. Jo, tyhle. Akorát strašně vršou. Slyšela jste to, jak vršou? Že já mám ty samý ještě kratší, ty jsou z Japonska. A tyhle ty vysoký moc nenosím a oni strašně vržou. Dokonce v nějakém videu jste to, myslím, někdo komentoval, že co to, a někdo tam říkal, to vržou ty boty. Jo, někdo, já vím, že v nějakém videu to někdo prostě komentoval. A někdo jiný právě na to říkal, že ne, to vržou ty boty. No, strašně vršou. Děkuju, Míšo. No, to jsem si vlastně chtěla vzít tady tyhle plastové kalhoty, vinilo, jak se to řekne. Ta jako umělá kůže, takový ty, jak pamatujete, jak jsme koupali, jsou do gumy, ale jsou široký, ale dole krátký. Jo, vám někdo, vám Shinzo někdy řekne, syn, že ježíš, mamko, to je hrozný, jo, a co, když vy nosíte takový jako klasický, jednoduchý věci, co se mu zdá třeba hrozný. A tak to je jasný, že prostě jako dětem budete, jste matky, že jo, prostě jako, já mám pocit, že děti jako a priori nemůžou jako brát matku, že jako nějakou modní nebo jakoukoliv jinou ikonu, nebo já nevím, jo, protože to je jako vtipný, jo, že když je třeba moje kamarádka, byli bychom stejně oblečený, tak její dcera bude jako, se mnou se bude radit o hadrech a mámě řekne, ať jde někam. Tak to je jako srandovní. Já myslím, že ty děti to takhle prostě mají, no. Že jsou jako, že jo, matka to je totiž jako pro ně jiný druh, to je stejný jako ajťák, že jo, to jsou tak, to je jaký prostě jiný druh. No. Každý, kdo je ajťák, tak je prostě jiný druh. Děti hodně řeší, jak jejich mamky vypadají. No, ale to byste koukali, jak děti ocenějí, když mamka, která vypadá prostě jak strašidlo, ještě se ani neholí a tak, tak to byste koukali, jak děti úplně zbožňujou, když jim převlíknu mamky a když jim udělám prostě krásný mámy. Tak to je normálně úplně jako... Oni takhle vás asi řešej, ale současně oni mají jako hrozně rádi, když mají jako maminku, která je prostě jako hezká a tak. Teď jsem pořídila minimalistický kožený pantofle na léto. Ukázala jsem je jeho holce a ona mi řekla, tak to je humus, mamko. No, jak to popisujete, kožený pantofle na léto? Minimalistický, co to jako má být kožený pantofle na léto? Pantofle. No, neumím si to ani představit. Ale jak jim bylo přes 20, tak už chválí a dcera mi brakuje skříň. No, a pak to jako vyrostou, no. A když nejste úplně jako, že jo, babičkoidní, to by vám těžko něco rabovali, tak asi rabujou, no. Ježišin, co to mě ukažte, jako jaký černý pantofle na léto, bože, zní to hrozně. Jednak černý na léto se kupuje všechno jako, že jo, buď v tělových barvách, nebo tak od Vagabond. Pošlu vám foto. No, tak to teda pošlete, no. Vagabond, no to by mělo být jako dobrý, no, ale pantofle. Nejsou to takový ty, jak nosí chlapy, takový ty s tím širokým tím. No, však pošlete. Když tak budou za chvíli v příběhu, že prodávám pantofle od Vagabond. No, tak děvčata, můžeme jít spát. Tak jsme to vysvětlili. I já tady mám, počkejte, já tady mám moje tyhle. Mi tady zapadly. Za to.
od mámy. Ty nosím hrozně ráda. Moje dcera vždy, když přijede, proleze mi skříň, co mám nového, co by se jí líbilo. No, vidíte to. Tak musíte zase, když přijedete vy za dcerou, tak hned otevřít skříň, prolíst to, co by se líbilo vám. Ať je to vyrovnaný, no. No nevím, Šinzo, černý pantofle. Na léto se kupují pantofle jako tělové nebo v opálené barvě, podle toho, jakou barvu máte jako v létě, že jo, nebo tak černý jsou spíš. A tak jako, že jo, když chodíte celá v černým, a to vy právě ale nechodíte, jako. Tak to mě mate. Co to, jo, to mám ty. Já říkám, co to tady mám, pro boha. To jsou ty moje copánky praštěné. A kdy začne teda ten styling podle výsledku ankety? No, kdy začne? No, až budeme něco stylovat, no. Ale teda, no, když jsem viděla to břicho. A já teďko, jak mě tady hrabinka na tu dietu, jo, tak já tady za chvíli budu jako koule, jo, protože nesmím vlastně nic z toho, co já normálně jsem zvyklá. A mám jíst třeba jako rohlíky, jo, tam je napsaný. No tak jsem dneska nakoupila rohlíky, který nekupuju nikdy a furt chodím a užírám rohlíky a toto a tamto. Když bylo mému synovi 2 roky, tak mi řekl, mamko, ty seš krásná, jak sklápěčka. Tak to je boží. To byla největší pochvala, co jsem kdy od něho slyšela. No bohužel už je to 21 let. Mamko, ty seš krásná, jak sklápěčka. No tak to je úžasný. Ten je boží. 2 lety, jo. Ty jo, tak už ve 2 letech mají přehled o tom, jakože sklápěčka je krásná a dokážou k ní přirovnat i mámu. Tak to je boží. Ty jsi krásná jako sklápěčka. No tak to ne, to prostě nezapomenete nikdy, to je nádherný. Co mě to jednou Josky řek? Jednou mě řek Nandata. My vždycky říkáme, do you love me? Jako, miluješ mě? Love you. A co mi to jednou řekl? Ve vlaku to bylo. Tak mě něco řekl, že jako sluníčko. A jakože já říkám, a do Nogura, jako, a kolik mě? Miluješ nebo něco? On jako sluníčko. Vím, že tenkrát řekl prostě, že jako sluníčko. A pak zase v Itálii mi řekl, že jsem kráva. Protože jsme byli na večeři a přišli jsme domů. Já jsem se plácala na postel a funila jsem. A on, ty seš kráva. A já, co? Říkám, to se neříká, Jošiku. A on, proč? Jak se to neříká? Protože oni mají nějaký pořekadlo. Jako my třeba říkáme, když jsem přežrala jsem se jako prase, tak oni to asi mají, že jako kráva. Jo, že když je někdo přejedený, tak je jako kráva. Takže ono to vyznělo prostě srandovně. Že ty jsi, jako, ty jsi kráva, ale ono to prostě u nich znamená, že vlastně jsem se jako, že jsi jako, že jsem jako přežraná, nebo něco takového. Ne, papa. Ne. Tabe sugiru toki ome nante yuno. Omae wa ushi ni naru toka, ty jsi kráva toka nani. Ushi ni naru? Aha. Tak ne, takže když se jako takhle přežere někdo a lehne si, takže ushi ni naru, že jako že z něj bude kráva, že budu kráva. Že se prostě proměním v krávu asi, no. Proč mají Japonci, že se někdo hodně nají a lehne si, jak se promění v krávu. Ach bože, to je sranda. No dneska ten Shinzíček, teda Shinzíček, on se jmenuje Yuki. Viděli jste ho, toho pejska, to je Shiba Inu. A byl bílý, jmenoval se Yuki. Jako Yuki znamená sníh. Tak a zrovna sněžilo dneska. Zajímavý, že? Ach, kde se tady, já na ní furt čuměla. Už venku, jo, on ten pán s ním stál venku, já na ní furt čuměla. Říkám, to vypadá jak Shiba Inu, kde by se v Týnci nad Labem vzal Shiba Inu, jako jo. A pak stál s ním venku v Penny. A jsem odcházela. A říkám, to vypadá jako šibáček. A on, no to je šibáček. A říkám, a šibáček jako 3měsíčně vypadal, že mě rafne, jako jo. A říkám, ty si, že si ho pohladím a říkám, on by asi kousnul, že? A on, no, on by kousnul, ale teda nekousnul. Ale bylo hned poznat jako na obličeji,
nebo na, víte co, na čumáčku, že jako kousne. No dneska tady pršelo jako blázen. Tak děvčata, já jsem na vlastně na tenhle týden, jestli si pamatujete, tak já jsem minulou neděli vytáhla krále pentaklu, jo. Ale za boha teda jako nejsem schopná ho do tohohle týdne nikam jako napasovat. Jako tenhle uplynul, že jo, tenhle týden jako do dneška, že by byl ve znamení krále pentaklu. Vůbec nějak mě to... Jsou tady teda zrovna dva nějaký bejci, nebo jsou to krávy, tak jestli jako, že o tom mluvíme, tadyhle ještě zase dole nějaká. Vůbec nevím, jako. No a tak sválně vytáhnu jinou kartu, na tenhle týden sválně, jestli se to jako zpětně, jo, jestli se to jako zpětně určí. A kdybyste se někdo se mnou chtěl naučit ten tarot, tak už ho mám na stránkách vypsaný. Dvoudenní kurz, vás naučím, sranda je toho. No. Nikdo už nepíše, nikdo už nemluví se mnou. Už mi začalo být vedro v kožichu. V tom mém hadru. A je to vůbec kritika? Já nevím, jestli to je kritika, že vám někdo napíše, že je to ošklivý, cuckatý hadr. Já myslím, že to není kritika. Vypadá to jako strašný cuckatý hadr. Vypadá to tak schválně. Ježiš, no hele, no tak to jsem byla já celý týden tohleto. Že ležela jsem fakt jak prkno. No, čtyřka mečů. No hrůza. A venku prostě jako lidi za oknem. To je jiný. No já si taky myslím, že to je názor, že to není jako kritika. A říkáte takhle lidem, ale není to kritika. To je, že? Není to kritika. Já si taky myslím, že to není kritika. A říkáte to takhle lidem na ulici, nebo jako známým. Přijdete třeba ke kámošce a řekneš, co to máš za cuckatý hadr na sobě. To si takhle říkáte u vás, mezi váma, děvčata. Tak halejte, tak čtyřka mečů, jo. No, to jsem byla já celý týden prostě úplně jak debil na lůžku. Takhle úplně. A koukala jsem z okna, jak je to tam barevný, jak tam všichni fungujou. No, takhle jsem úplně v pořádku. To jsem zvědá, jestli až se zbudím, tak jako to. Hraběnko, jestli teda já nebudu moc jíst to mlíko, jo, a ty mléčné výrobky, tak to se teda poseru. Protože já jsem úplně na mlíku odkojená. To teda nevím, co bych jako dělala. Já sejrím jako hlavně ty takový ty natírací, jak jsou v těch vaničkách, takových těch krabičkách, tak to já úplně miluju. No ale tak jako asi se bez toho dá žít, no. No když se někdo zeptá na názor, tak ho řeknu napřímo. Jo, no, když se někdo zeptá na názor, tak ho řeknete napřímo. Jako třeba řeknu, co myslíte, lámo, tady na ten kožíšek, líbí se vám, tak mi řeknete. Neříkám, a to jsem drzá dost, ani cizímu, ani kamarádce, to se dá říct slušně. No, když se mi někdo zeptá, jak se mi to líbí, tak řeknu, jinak ne. Ale to je, holky, hezký, já jsem dneska ráno, nějaký reels, nevím, jestli jste ho neviděli. A víte, jaký je rozdíl mezi kafem a názorem? Víte, jaký je rozdíl, cože, kurně, už jsem to asi zkazila. Víš, jaký je rozdíl mezi kafem a tvým názorem? Ten, že kafe jsem si objednala. Nebo že o kafe jsem si říkala. No to je anglicky, no. What is the difference between coffee and opinion? Opinion asi názor. That I ask for the coffee. Jo, a ještě teda... Tadyhle koukám na flanelový košile, jak já mám ráda takový to vymletý všechno, jo. Tak teďko, přesně, nevyžádaný, to není moc dobrý. No a tak jako já jsem na to expert, jo, na takovýhle fopa společenský, jo. Ale to je, holky, výborný, co jsem, já
mléko ne, ale sýry miluju. Kamarádka musela vyřadit mléčné výrobky, nemohla otěhotnět a povedlo se. No vidíte, měla jste ji poslal ke mně na FT a otěhotněla by s ním. Aha. No, ale to asi opravdu teda to mlíko dělá divy. Protože já vím, když jsem byla v ketóze, tak hodně lidí řešilo, že třeba je v ketóze všechno a prostě najednou se jako zasekne a vůbec nemůžou zhubnout, jo, prostě nic. A vždycky pak přišla rada, že vyřaďte všechny mléčné výrobky a fakt, kdo je vyřadil, tak opravdu zhubnul. A Hraběnka tady psala, že vlastně, když vyřadila mléčné výrobky, tak kolik jste to zhubla, Hraběnko, za 2 měsíce? Hodně, že? Několik velikostí. Ale kolik, přesně to nevím. No já jsem říkala, no tak to by bylo jako, to zase jako by nebylo špatný, že? Kdybych jako za 2 měsíce zhubla. A pak třeba bych to zase začala, ne? 17 kilo. Ty vole, jsem se málem zalkla tím, 17 kilo za 2 měsíce. To není, jako touhle dietou, co jste mi poslala, jo? Že jste jedla třeba rohlíky, jo? Není možný. To není možný. To není možný. To jste nejedla nic. Nebo jenom stejky. Ale i tak, že jo. Takže co Hraběnka jedla? Nějak mi to uniklo. No to jako... To teda mě taky uniká. Protože v té dietě, co jste mi poslala, tak tam je, že jo, že můžu jíst jako bílý pečivo, jo. Což mě překvapilo. Že se nesmí jíst jako tmavý pečivo a více zrný, ale může se jako bílý, jako třeba housky a rohlíky. Je pravda, já jsem koupila i housky 2 dneska. 2 housky jsem koupila, akorát jako nevím, co s nima, protože jako já, když si, na co mi bude suchá houska, když si tam nemůžu dát ten natírací sýr, tenhle ten, takový ten, nebo to pomazánkový máslo, to když si tam nemůžu dát, tak jako mě houska úplně na prd. No, takže já budu pít jenom čaj, budu jíst rohlíky, maso, brambory, rejži, no tak to prostě můžu být na karnivorový dietě, na masíčkový dietě, maso a vejce, že jo. Ale to je taky, že jo, minule jsem měla 3 měsíce, vlastně jedla jsem fakt jenom maso a vejce, viděli jste, že jako ano, trošku jsem se jako vyštíhlila, ale zase, že bych jako 17 kilo ani náhodou teda jako, no. Hraběnko, Hraběnko, budete muset napsat přesný denní, jako co jste jedla. Já bych umřela bez mých nakládanců. No jo, ježiš, no my v létě taky, že jo, ten nakládaný hermelín v létě, to prostě, ježišmarja. A to bude dobrý, to já už to budu jíst v létě, tak teď to zkusím jenom. No. Tady třeba v téhle jakoby dietě, co mi dala Hraběnka, tak ona není jako vyloženě jako na tu laktózu, protože tam třeba je, že se jako nesmí smetana tak, ale může se mlíko. Ale to je jenom, jak to je, šetřivá dieta, že? Šetrná, nebo, jak, nebo nějaká šetrná dieta. A já to mám tady v tom mobilu, že vám to nemůžu říct. A ta má vlastně jako šetřit střeva. Jo, že z té laktózy jsou nějak poničený střeva. No, takže tím pádem vlastně jako veškerá laktóza, všechno jako mléčný a plus ještě teda všechno tučný, což já žeru jenom tučný, že jo. Jste se tady divili, že si nechám jitrnice na detox, no. A teď Hraběnka tady najednou není, no. Nebo vypisuje dlouhej ten seznam, jako co jedla. No, ona mi to jako psala, no, že... Jedla, co, stejky. Zelenina taky, jako většina ne, protože nadýmá. No, není to jednoduchý. Jako. Můžu vejce. Ty prý můžu jako na všechny způsoby, tak aspoň tak. No. A to jsem ráda. To jsem ráda. No, děvčata, tak co, tak asi budem končit, ne. Dieta zatím nepřistála. Dieta nám tady zatím nepřistála. Už bude konec února. Za chvíli. Počkejte, kdy? Docela už brzo, ne? No pozítří. On je přechodnej, že? 28 dní? Nebo ne? 28, jo, nebo to je 28 normálně a 29 přechodnej. Ježiš, já už ani nevím.
20, asi 28 je normální, ne? Zdravím Orinji, pomeranč, zdravím pomeranč Austrálie. Tak končíme, jo, děvčata. Jo, končíme, děvčata. No, jako no, kdy bude ten challenge, co bych nosila, kdybych byla zase hubená. 28.2. je normální. Aha, tak přechodné je 29. Jo, tak pardon, já jsem si to popletla, že 27. Jo, jo, jo. Tohle třeba vestička, já jsem si na ní vzpomněla až teď, tak to je takový můj oblíbenec. To je hezká, že? 29 přestupnej. Jo, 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 no ano. Je, Renátko, vy jste tady. No vidíte to, jsem vás ani nevěděla. Ještě takhle bych si to mohla dát, jako ty rusandy. Jo, děvčata, teď je moderní butterfly cut, jo. To je asi to, co já furt jsem chtěla. Tady se takhle s češou vlasy, dají se sem. A tady ty se s češou takhle sem. Takhle se to otočí, ušmykne, tohle se otočí a ušmykne. Tak jako nad tím přemýšlím. No. Dneska ta Míša byla u mě a ona má takový krásně takhle ušmiknutý vlasy. A tady má takový dva bílý pruhy. A já jsem se jí zeptala, jestli by jí nevadilo, kdybych skopírovala její dva bílý pruhy. Míša říká, že by jí to nevadilo. Tady prostě má jeden a tady druhej. A tak jako zvláštně je to jakoby pod těma... Jako moc jsem si to neprohlížela, Míšo, jak to máte jako tlustý a tak. No. Tak si říkám, že bych si tady udělala nějaký dva blondětý pruhy. No, tak děvčata, tak končíme, jo. A kolikátého máte narozky naše Cindy? 11. zlato 11. Už to bude brzo. A dneska mi Iva napsala, že vždycky v únoru a v březnu marodím a že to je prej takhle kolem těch narozenin. Hele, Renatka to ví, jo. Že to je vždycky takhle kolem těch narozenin, když něco zdravotně a potom se to nějak jako ustálí, nebo co. No, to je to jaro asi, no. Já nevím, jak vy zvládáte jaro, já prostě jaro nemám rád, nezvládám ho. Mně ty přechody nedělají vůbec dobře. Ale to jsem si jako myslela, že jako pohoda, jo. Že není ještě jako jaro, že by úplně bylo na sluníčku vedro. I když včera nebo kdy... Včera nebo předevčírem, večer kolem 5, západ slunce a to sluníčko no moje pálilo. Jsem říkala, ty bláho, co takhle pálí, co to je? No, jsem z toho byla lehce jako vyděšená. Tak děvčata, musíme, helejte, stříbrná bunda tady furt leží. Stříbrná šanelka tady taky leží. No, ta bunda prostě musí jít s těma gatěma, takovýma... Jo, už mě zase chytá to rameno, že normálně s ním nemůžu. Jo, stříbrnou bundu dáme k těm kalhotům, takovým těm lehce do zvonu, co jsou do pasu. A prostě jenom bílý nebo černý tílko, tričo. No, a bude. Taky mi nedělají dobře ty přechody. Už ať je hezky. No, hezky, no to musí být už ale léto. Já to tady naflákám, zítra to uklidím. Zítra mám volno. Já nevím, proč můžete mě někdo říct, proč jsem si odebřela tu kancelář. A i když dneska fakt, já jsem tam vešla, ježiš, mi tam bylo tak dobře. A začala jsem pracovat. No, nevím, jestli jsem to nějak se neunáhlela s tím rozhodnutím. A tak co, tam nemusím chodit. No teď se mi to tak jako líbí, když tam nemusím chodit. Tady takhle i na vomak mě to bolí. Jsem si říkala, že bych začala nějak jako cvičit s čínkama nebo něco. Mohli bychom děvčata udělat, že já budu jako předcvičovat, jo. A každý den si spolu prostě dáme nějakých 5 minut třeba nějakého prostě cvičení. Rozumíte, jakože já tomu nerozumím a nic, ale prostě vymyslím, jakože budeme takhle třeba kroužit. Jo, pak budeme takhle něco... Jo, nebo si budeme takhle dělat třeba dřepy, že bychom to dělali jako všechny. Tak někdo tady posílá nějaký... Jo, jakože já prostě budu cvičit a vy budete cvičit se mnou. Jo, 7 hodin na značky. Au. Kurva. Jouč.
A budeme cvičit. Mě tady normálně... Já se bojím, že se budeme muset vyměnit podlahu. To tak... To je totiž, já jsem byla jako blbka, nebo já nevím, no tady totiž byla originál dřevěná podlaha a já jsem furt, všichni, že ji vytrhají, dají se tam beton a já jsem furt chtěla, že se tady nechá, takže se dal beton jenom tamhle. A teďko tadyhle jsem šlápla a ono to praská, tamhle už jsem prošlápla takovou jako lehkou dírku. Já se úplně bojím, že bychom to tady museli celý vystěhovat a dávat sem podlahu. Ono to vždycky tak jako... Dneska jsem šlápla tadyhle, někde. Mám to tak vždycky udělala tak jako... Cvičme v rytme se Cindy. Jasný cvičit a já budu točit berlema. No tak budete dělat, jako můžete hýbat rukama, ne? Nebo něco. No tady to asi nebudem radši dělat, aby se mi tady ta podlaha neto. Tyko to tady někde jako tak... No, občas se tady takové dírky jako obnažují. Ach jo. Tak jo, děvčata moje. Tak jdeme. Mua. Musím pustit zase Safírka ven a tak. Dobrou noc, lámo, papa.